vyrazí ty dveře úplně. Ako. Teď tady to hovado. To je vrky, vole. Pěkně. Udrží. Jo, pěkně. Opravdu pěkně. Pěkně jde. Pěkně, nechceš ho koupit. Pěkně jde, nechceš ho koupit. Pěkně. Tady to mám rád prostě. To je to nejlepší místo. To si říkám jenom pro pobavení. Už to nemáš rád, co říkáš jenom pro pobavení. Už to tak úplně staré. To je vůl. To není ono. A ty ji nemáš! To není audio, to bych se postral. Velda. Hoď Felda. Ale to je ona. Fouklo. Yeah.
Ta čupka vykydlalová, ty vole. Ty to nebál. Jenom